tady 6,5 až 7 metrů. Vedlo to střechy na garážích, je tady zhruba 700 nebo 800 garáží. No a 90% těch střech na garážích to smetlo nebo poškodilo. A některé ty garáže, to uvidíme možná, dokonce padly úplně. Bylo to tak silné, že měli co dělat, aby se odtud dostali i Tatry 148. A když to zabereš tady takhle zpátky doleva, tak vidíš, že tam připlaval karavan, který má střechu z garáže na střeše. Je to tady v tom směru. Tady na tom ostravsku vlastně ta Nová Ves je nejpostiženější oblast. Je to uzavřená kotlina, odkud nemá ta voda kam téct. Proto je tady, já nevím, několik desítek hasičských sborů z celé republiky. A ti mají nasazené celkem dohromady, jak jsem se došel dneska v novinách v Nové Svobodě, asi 50 čerpadel, které čerpají 1500 litrů vody za minut. Ta rozloha je ohromná, čili vás to nikdo neví. Kromě těch garáží tady v té lokalitě je asi kolem 30 rodinných domků, těch starousedlíků v Nové Vsi. Nepomohlo mu ani to, že má střechu udělanou z betonových překladů. Já nevím, 3/4 milionu korun. Nějaký Vašek Beran. Jak jsem říkal, ten zvedl střechu, ten karavan, chytil se podvozkem za překlady nad garáži, nad vratama a ta střecha ho přimáčkla. No oni teď už tu střechu sundali z toho, ale viděl jsem toho člověka, jak plakal u toho. A tady tyhle ty garáže, jak je ten sud, tak ta první, druhá, třetí, ta čtvrtá s těma světle zelenýma vratama, to je Ondrianoviče garáž. A teď ta stržená lepenka, to je zahrada Oldy Bartoše a v těch Kůlnách tam, jo, ještě zatím pořád pod vodou, tam mám obytný přívěs. Tady v té vodě, v uličce, to je moje střecha z garáže, tady toto. No a garáž je tady. No. No. A když se podíváš ještě jednou tady za sebe, tak vypni to, ať šetříš materiál. To je Tatra 57. inženýra Vojtasíka, kterýho jsme se synem potkali, jak jsme šli sem teď, jak jsem ho zdravil, ahoj, Otíku.
Tady ta jo, je to Oldřicha Juchelky Fiat. Polský toto. Zajímavý teďko u ty mojí garáže ti řeknu, že jak tam mám ten komínek od těch Peter kamen, když tam v zimě přitápím, tak když jsem tam zatopil, tak jsem měl co dělat, jo, aby mi ty trubky nevypadávaly, pořád jsem je musel dávat dohromady a tuto ohromnou tlakovou vlnu té vody to vydrželi a zůstalo to tak. Hondy a Kawasaki a takové. To je, jak říkám, to je Vaška Berana. Ze Zábřeha tam, na Bůžku. Ten to skládal a zháněl celý život, to dával dohromady, tohle to kupoval vraky, víš, a dělal z toho pořádný motocykly. Chodil do tu hladit vždycky mazlice s ním a teď přišla jedna voda a má to v prdeli všechno. A já bych neměl mluvit prostě asi vlastně, že? To je opět jak jsem říkal, toto je už 15. den vlastně po té katastrofě. Mezi těma garážema v těch uličkách je ještě možná někdy i 1,5 metru vody, podle toho, jak vysoko jsou v terénu stavěné ty garáže. Máme vzadu, jak jsou ty dva bílé baráky nalevo za tím elektrickým sloupem. Jo, tam jsme jeli kolem toho. No a tam vidíš vlastně, jo. To už to přibližuju, ať vidíš tu hranici. Tam vidíš, kam ta voda až vedla. Kam až sahala teda. Pěkný cirkus napáchala ta voda. No, takže teď jsme v Mariánských horách za Rusíkárnama na soutoku řeky Opavy a Odry. To rovně před náma to je řeka Opava a to, co přitéká zleva, to je Odra. Za normálního stavu na té špici, tam na levé straně, na druhé straně břehu, se chodíme koupat tam, no. Rýže tohle.